Ahoj všichni. Spoustu z vás v životě napadla jistě myšlenka, o níž jste si mysleli, že její převedení do praxe by znamenalo vyřešení nějakého stávajícího problému, po případě uvedení nějakého nového výrobku na trh. Cesta od myšlenky po hotový výrobek však bývá občas tamitá a zjednodušeně řečeno je pojata pod slovo vývoj. Takový vývoj v sobě skrývá spoustu činností a jednou z těchto činností je mimo jiné i prototypování. Prototypovat můžeme jednak různými způsoby, ale samozřejmě také pomocí i různých zařízení. Dnes už i SLS 3D tiskárny si v rámci prototypování prorazili svoji cestu. Dnes se tedy podíváme na to, jak lze co nejefektivněji prototypovat pomocí SLS 3D tiskárny, jaké vůbec jsou možnosti prototypování, o kterých jste možná ani nevěděli, popřípadě věděli, ale v praxi jste se s nimi nesetkali. Jelikož ale pro správné pochopení prototypování je také potřeba znát trocha teorie, rozhodli jsme se toto téma rozvést ve dvou videí. V dnešním prvním videu se podíváme tady trochu na teorii, ale s přesahem do praxe, a v druhém videu si vytiskneme tento posilovací plyžový kroužek s tím, že na praktické ukázce si ukážeme, jak dosáhnout co nejlepšího prototypu. Tady Kadmia 3D, moje jméno je Pavel Nikl, tak pojďme na to. Kamarádi, v rámci SLS 3D tisku existují tři hlavní oblasti, ve kterých se při rapid prototypingu pohybujeme, abychom dosáhli co nejrychlejšího a co nejefektivnějšího prototypování a výsledku, který chceme, respektive abychom dosáhli funkčního prototypu. Tyto oblasti jsou volba délky tiskové úlohy, za druhé volba materiálu a za třetí nastavení parametrů tisku. Spousta z vás jistě nyní namítne, že je přeci logické, co jsem řekl před chvílí, že jsem neobjevil Ameriku, protože přesně tyto oblasti prototypování jsou známy ze strunového 3D tisku. Je potřeba si ale uvědomit, že SLS 3D tisk funguje na úplně jiném principu a SLS 3D tiskárny jsou konstruovány úplně jinak, čili tyto oblasti jako z 3D strunového tisku nejsou samozřejmé. Právě proto si to dneska ukážeme na praktické ukázce tisku tohoto posilovacího kroužku, který je z plyže, a díky tomu ukážeme si limity prototypování, kam lze vlastně při SLS 3D tisku zajít. Pojďme se podívat na první oblast prototypování, a to je volba správné délky tiskové úlohy. Většina SLS 3D tiskáren je konstruována takzvaně na kartridžovém principu, což znamená, že vy se ke kýženému výtisku dostanete až poté, co celá kartridž je vytisknuta. To zpravidla trvá 30 a více hodin. Některé jiné tiskárny jsou však konstruovány jinak než kartridže a fungují na principu, že plníme tiskárnu takzvaně zhora. Ku příkladu toto je tiskárna Synterit Lisa X a já držím přesnou velikost její komory. To znamená, díky plnění zhora já můžu si navolit tak dlouhou tiskovou úlohu, kterou potřebuji. To znamená, můžu si nasypat 3 litry, 4, 5, kolik potřebuji a zvolit délku úlohy na 3, 6, 12 hodin a tak dále. To znamená, že pokud bychom měli tiskárnu s kartridžovým řešením, dost dobře si nevedu představit, jak tento kroužek bude ekonomicky vycházet, jednak z hlediska časového, tak samozřejmě z hlediska ekonomického, co se týče potom refreshování prášku v celé kartridži. Z pravidla se to děje tak, že samozřejmě, když prototypujete a nemáte možnost volby délky tiskové úlohy, tak se takové kusy přidávají k ostatním tiskovým úlohám, zejména když se jedná o ten nejběžnější materiál, jako je PA12 neboli nylon. No jo, ale co když budu potřebovat změnit materiál? Druhou oblastí prototypování je samozřejmě správná volba materiálu. A tady u SLS 3D tiskáren může častokrát nastat velmi velké zdržení. Musíme si uvědomit, že máme několik druhů materiálu. To znamená, máme tady PA12 neboli klasický nylon, PA11 a jeho variace, polypropylen, polybutylen, tereftalát neboli PBT a samozřejmě různé druhy gumy neboli TPU. Říkám to proto, protože každý materiál se tiskne jinak a abychom mohli tisknout materiál jiný, musíme samozřejmě celou tiskárnu vyčistit, včetně jejich příslušenství. A tady může nastat problém, pokud máme samozřejmě tiskárnu s kartridžovým řešením, protože pokud máme tiskárnu plněnou zhora, tak jako je Synterit Lisa X, tak otázka změny materiálu je v otázkách minut, nikoli v hodin. Prostě to jenom vysaju a jdu dál. Pokud máte spoustu času a nemáte tiskárnu plněnou zhora, tak jako tuto, tak předchozí dvě oblasti prototypování vás vůbec nemusí trápit. Něco jiného ale však je, že i poté, co vytisknete své prototypy, s nimi nebudete spokojeni. Mohou být křehké, mohou praskat, mohou být naopak málo pružné, nebo v určité části prostě vám nebudou vyhovovat. V
V takovém případě pak je nutné zasáhnout do tiskové úlohy a parametru tisku, avšak pokud máte tiskárnu, která toto neumožňuje, tak v rámci prototypingu jste de facto skončili. Na trhu totiž existují dvě tiskárny, dva druhy respektive a k ním dodávaný software, který umožňuje buď uzavřené nebo otevřené řešení. U uzavřeného řešení bohužel nemůžete do tiskové úlohy zasáhnout, naopak v případě otevřeného řešení můžete volit různé parametry, například výšku vrstvy nanášeného prášku, teplotu v komoře, výkon laseru, dobu nahřívání nebo naopak chládnutí materiálu v tiskárně. V našem případě tiskárny máme naštěstí otevřené řešení a proto můžeme využít při prototypingu možnosti SLS 3D tisku na maximum. Pojďme konečně k naší praktické ukázce pro naše prototypování. Jak jsem řekl na začátku dnešního videa, vytiskneme si v rámci praktické ukázky tento posilovací kroužek a pokusíme se v rámci jedné tiskové úlohy maximálně přiblížit jeho vlastnostem, to znamená tvrdosti a pružnosti. Máme-li tiskárnu s otevřeným řešením, pak můžeme volit až 32 parametrů tisku. V dnešním ale díle se zaměříme pouze na dva, a to na výkon laseru a jeho počet, kdy sintruje jednotlivou vrstvu při samotném spékání modelu. Jak jistě znáte a nejen z našich videí, jak funguje SLS 3D tiskárna, pak víte, že důležitou roli při SLS tisku hraje laser a jeho výkon. Když je prášek v komoře nahřán na požadovanou teplotu, pak laser, respektive jeho energie, speče jednotlivé vrstvy prášku v daný model. No a s výkonem laseru si samozřejmě můžeme hrát. Jak to v praxi vypadá? Výrobci tiskáren vždy pro daný materiál volí takovou hodnotu laseru, abyste za všech okolností vytáhli z tiskárny precizní výtisky. Někdy ale stojíte před takovou materiálovou výzvou, respektive požadavky na tvrdost, pružnost a tak dál, že vám nic jiného, než zasáhnout do výkonu laseru nezbývá. Pojďme se teda podívat na to, jak to uděláme. Výkon laseru můžeme v rámci tiskové úlohy buď snižovat nebo zvyšovat. Prakticky si ukážeme teďka na materiálu PA12, jak to vypadá, když zvyšujeme výkon laseru. Když zvýšíme výkon laseru, pak naše výtisky budou samozřejmě pevnější, ale naopak nebudou pohledově pěkné. Jde totiž o to, že energie laseru prášek nataví až moc a v určitém okamžiku ten prášek teče, což samozřejmě znamená, že nebude pohledově pěkný. Tady mám praktickou ukázku tohoto modelu, kdy evidentně tady došlo k tomu, že výkon laseru byl velký na to, že tady u těch hran prakticky ten prášek už tekl. Pohledově to není moc pěkné, nicméně je to poměrně tvrdý, kdyby toto nebyl pohledový díl, řekněme, že OK. Pak tady máme díl, to je trošku extrém, kdy de facto tady energie laseru byla natolik velká, že unikala díky poloze samozřejmě v komoře to teplo z jednoho místa, tady se to de facto úplně rozteklo, ten model je totálně deformován, je prakticky nepoužitelný. Opačnou stranou potom je, když snižujeme výkon laseru, to znamená, když snížíme výkon laseru, tak naše výtisky budou pohledově velmi pěkné, ale budou křehké a dochází k tomu, že normálně takhle praskneme. Tak kamarádi, z dnešního videa o teoretické části rapid prototypingu je to vše. Pojďme si ve zkratce shrnout, co jsme se dneska všechno naučili. Mimo to, že můžeme volit mezi délkou tiskové úlohy a materiálem, jsme si také řekli, že velmi významnou úlohu hraje i řešení, kdy můžeme zasáhnout do tiskové úlohy a navolit parametry. A v dnešním díle jsme si také řekli, že pokud máme tiskárnu s takzvaným otevřeným řešením, pak jedním z parametrů, který můžeme ovlivnit, je mimo jiné i výkon laseru. Řekli jsme si, že pokud výkon laseru přidáváme, pak naše výtisky jsou pevné, ale nemusí být úplně pohledově hezké. Na druhou stranu, pokud ubíráme výkon laseru, pak naše výtisky jsou velmi, velmi pěkné, ale mohou být na druhou stranu křehké. A výkon laseru bude hrát zásadní roli v našem dalším videu při praktické ukázce, kdy budeme tisknout tento plyžový posilovací kroužek. Pro dnešek je to tedy vše, já se s váma loučím a uvidím se u dalšího videa a nezapomeňte, že s Cadmií si SLS 3D tisk užijete.